minulém díle jste viděli. Ne, zase tadyhle úplně narazím. Jač, ty kráme jeden, tyjo. To si jenom myslíš, to je strašně jakože, on strašně tam jakože říkal jako nějaký televize, nebo on tam strašně se vytahuje, jakože úplně super, že jo. A jako chce to vidět, jaký můžou porazit někdo vůbec ty YouTube. Tak na té mapě to vypadalo, že tam budou lepší zatáčky, než je tohle. Ale tak fajn. Ale už tady bude, brzo. Ne. No. Jsem to chtěl zpomalit víc. No to je jedno, prostě jste to viděli, už to je jedno, no. Fajn. Tak to bude teda, tohle to bude možná total fail, tyjo. Slalomek, OK. Dobrý. Tak, to jsem teda podělal, dobře. Dobře, dobře, tak teď uznávám, že jsem to vážně podělal. Tak, fajn. Ajejda, to co je za zatáčky tohle, tyjo. No, ještě horší. Čau, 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 já jsem Sinaček11 z GameKeeper.cz a já vás vítám u dalšího Let's Play na hru Test Drive Unlimited 2. V minulém díle jsme skončili tadyhle u autoškoly na úroveň C3. Přesně tak. A dnes v ní budeme pokračovat. Doufám, že se nám to povede úspěšně dokončit. Ale jak to jistě znáte, už z předchozích dílů, tak možná nám to nepůjde úplně tak dobře, jako nám to šlo jindy. I když ani jindy nám to nešlo nějak super ultra. Tak. OK. Nastartovat, to je správný čas a jedem. To dopadne, já už to úplně vidím, jak to katastrofálně dopadne. No. Zkusíme to, hele, snad to bude dobrý, tyjo. Invitation, teď to bych ani nestíhal to rozklikávat, navíc teďkon stejně invitation. Nedáme, protože to bychom jaksi nemohli dokončit tuhle autoškolu. Uvažoval jsem, že pak musíme udělat někdy i nějaký díl, jakože kdy si zajezdíme s váma, protože je pravda, že jezdíme pořád jenom takový ty offline závody. Ale zase na druhou stranu já chci dokončit i ty offline závody přece, no možná by nebylo špatně to střídat, ale úplně nevím, jak tohle to ještě vymyslet. Každopádně chtěl bych udělat tuhle autoškolu určitě teďkon. V tomhle díle minimálně zvládnu tuhle autoškolu, to 100%. No, tak uvidíme. Snad nám to půjde dobře. Snad. Doufám. Mám dojem, že jsme s tím tadyhle trošičku víc failili v minulém díle. Už si to teda úplně taky nepamatuju, protože to je pro mě už trošičku díl, co jsem tadyhle z téhle hry natáčel, ale tak. A je, začínají nám ostrý zatáčky, tak to dopadne asi možná trošičku hůř. Ale tak uvidíme, třeba se to nějak zvládne. Zase invitation, tak. Tady jsou penalty, jo. No, ty penalty jsou skoro všude snad. No hlavně, že tady dávají značku, jak je to strašně ostrá zatáčka, jo. No, to hlavně, že mě informujete o tom. Akorát tady je to, tohle prostě nejvíc v háji, tyhle ty zatáčky. Tadyhle se člověk strašně zpomalí, ale to prostě jinak nejde bez zpomalení, aby to člověk prolítl, to se neumím moc dobře představit, možná by to šlo, ale zase až takový drifter nejsem. Cože, my máme mínusy, no, tak teď ještě, aby to, jsme to zvládli projet ten zbytek. Já jsem v klidu, hele, já nebudu se nervovat nějak, tadyhle to se pohoda. Docela zvládám teď dávat plyn ne úplně k podlaze pořád. Což se sám divím. Tak, teď na to ale šlápnu asi, protože za první teďkon trošičku musíme nahnat čas a navíc teďkon je to tady trošičku rovnější víc. Tadyhle je to docela v pohoda. Tak, dobrý. No, tadyhle bych přibrzdil radši tak. Dobrý. Tady bych hodně přibrzdil, tak. A máme plusy, takže nad úplně šlápneme maximálně. A já doufám, že to teďkon dáme, tyjo. Teď fakt nebudu vůbec mačkat brzdu. Dělej, prosím, musíme to dát. 24. Ne. Oh. Ty krásno, já jsem vám dostal z toho infarkt, protože kdybych to teďko nedal, tak bych se z toho zbláznil, abych pravdu řekl. Ale dobrý, tyjo. To je poslední z těchhle testů na Cčko, že jo? Myslím, že jo, tyjo. Ha. Tak dobře. Tak snad to zvládnem. Jedem. Trošku jsme asi podělali start. 20 checkpointů, jo, to je slalom, no tak to taky nebude asi úplně nejlehčí, ale tak to třeba zvládneme. Dobrý, ale v pohodě, že to trošku zkrátíme, tak teď trošku přibrzdíme, tak, aby jsme nevlízli úplně, tak, pohoda, pohodička. A teďkon bych to vzal asi tu vidle.
Jasně, tak to jsem trošku nezvládl. Dobrý. V pohodě, hele. No stres, pohoda, pohoda přibrzďovat a zvládneme to bez problémů, naprosto bez problémů. Tak, no jasně, že jo. No jasně, co jsme trošku vylítli, než jsme čekali. Wow, tak to aby jsme trošičku víc zabrzdili. Jasně, proč ne? Počkej, on je ještě jeden test, já už myslel, že to je ten závěrečný, a ono ne, tyjo. Nevadí, nevadí. Tohle je asi to nejtěžší, takže jestli mi hrábne, tak za to může tato hra. No jo. A jdem. Dva okruhy. Doufám, že pokud tady nebude moc zatáček, tak by se to i dát zvládnout. Mohl. Aha, takže slalom. To se, já jsem vůbec nehlídal, co se děje tam, takže to jsem trošku nevychytal. Jasně, jasně, jasně. On to teda ani nedostihl říct, ale on chtěl říct asi něco jako keep. Já nevím co. Asi se soustředíme. Trošku nevychytal. Já. Možná by nebylo špatný to nepřetáčet, no. Tak. Wow. No jasně, já nemůžu jít doma. Dobře, naprostý soustředění. A pohoda, pohoda, dáme to. Se napiju. Dobrý, pohoda, pohoda, hele. Bez problémů. Wow, to nevím, co jsem to dělal tam, tyjo. Ale tak, jde to, no. Tak, checkpointy. Ano, ne, že bychom měli nějaký ultra super čas, ale je to čas taky, no. No, každý čas je čas, no. Někdy jsme měli minus 53, tak pořád je to čas, ale nedá se říct, že je dobrý. Jo, tak teď už je to lepší. Tím, že jsme to vzali přes ten roh, tak jsme si trochu ten čas vylepšili. To já už jmenuji strach, že to naperem tam do toho sloupu, nebo co to tam bylo. Ale dobrý, naštěstí, jo. Tak. Já další slalom, jasně, hoďte mi to tady. Hoďte mi to tady klidně. To není vůbec problém, že jo. Já nemám problémy se slalomama. Vůbec. Jo, tak takhle jsem to fakt nemyslel, ale dobrý. Tak, zase jsme to... Já už jsem chtěl zahýbat... Počkej, ta je tak matoucí, tam byl checkpoint... What? Tady je to tak zamotený, já jsem musím dělat na to navigačku, tam jsem viděl checkpoint vlevo, už jsem tam chtěl zahýbat, ale naštěstí jsem si všiml, že máme doprava na checkpoint. No, jo, to je fajn. A navíc i ta čára nás nabere. Oh, cože, ještě doleva teďkon? Kudy nás to vedete pořád, já se tady z toho zblázním asi. Ale dobrý, poslední kolo. No, tyjo, aby to nebylo naše úplně poslední kolo ze všech kol, který vypojedem, tyjo. To by nebylo úplně dobrý. No, no jo. No jo. Další checkpoint. Request. Dobrá, asi žádost o přátelství, tak dobře, já to přijmu. To be a friend. Nepřijímal jsem mu to už, nevím. Tak. Teďkon si zabrzdíme těsně před zatáčkou, aby jsme to zvládli. Dobrý, v pohodě, v pohodě, v pohodě, nic se neděje, je to bezpečný. Naprosto super, super, super. Tak, střihy. Stři, co to melu, kámo, já jsem se zamýšlel nad tím, že pokud bychom moc fejlili, že bych to střihnul. A prostě úplně to řeknu nahlas, že to je nějaký divný. Jsem řekl svoji myšlenku nahlas, to není dobrý. No, to je jedno. Tak. A my to stejně není vůbec problém náš, protože my to dáváme úplně v pohodě. Se podívejte na ten náš čas, jak je luxusní. Tak luxusní čas jsem v životě neměl snad. Tak. No, tu je... Třeba dáme 10. Jo, to by bylo úplně, to bychom překonali snad všechny rekordy, tyjo. Jak je to možný tohle? Jak je to možný? What? 11? Ty krása. Tak to by se mělo oslavit teda. C3, sláva, je to tady. Cože another six? To by mě zajímalo, co to chtěl říct celkově. Dík. This license allows access to new events. Fakt, no to bych neřekl teda vůbec, no to bych fakt neřekl. Jediná věc, co kdy řekne vždycky, je jenom pozor k dokončení autoškoly. OK. Je to tam, OK. Dobře, hele, takže.
Tady máme přehlídku takového auta, zhruba, který tadyhle na té úrovni jezdí. A my si nějaký taky podobný koupíme, ale ještě nevím jaký. No, to dopadne. Špatně to dopadne. Abych se podíval, hele, na mapu. Tadyhle, takhle dávám mapu, jsem zapomněl, jak dávám mapu. To je super. To je fajn, no. Takže, máme tu pár aut na výběr, tak se podíváme postupně. Postupně se podíváme na všechno. Aha, nemáme to tady odenčený. Máme tady někde blízko vyježděnou cestu? No, nemáme samozřejmě moc ani. A jo, máme úplně kousek od toho, tak není co řešit. Tak já bych se portnul sem. Go there, přesně tak. Ano, ano, a jdem. No, naše Bugatti Veyron, tak proč ne, že jo? To je zase jiná třída tohle. To je jiný level. OK. Tady. What? Police? Jo, jasně, proč ne? Proč ne, klidně, to není problém, že jo? A ten druhý bude? Se účastnit nebo ne? Hej? Tak ne, prej, jasně, dobře. Tak nic nebude. Když ne, tak ne, no. Problém tvůj, nebo váš, nebo já nevím, kdo, ani kdo to vlastně zakládá, tyhle závody. Nevím. Jen tak někdo, prostě náhodný. OK. Lotus. Cože? Jo, to je na C4. Už jsem si říkal, tyjo, co to má být? To je na C4, ale. To jsem totiž viděl na té starší úrovni, samozřejmě. To bylo jedno z malých aut, který tam bylo. Tadyhle, no, ty jsou trošičku dražší, ale pořád je to pohoda, jako. C3, Jaguar, E-typ. Coupé. No, no. 242. To bude trošičku... 250, 820, 70, 265, 215. Tenhle má sice vyšší rychlost, ale je to jenom o 8 km za hodinu. Já to bych v tomhle případě bych radši bral Jaguara. On sice ten Mercedes je asi jakože Super Deluxe Edition, že stojí 490 tisíc a tadyhle ten Jaguar stojí jenom 50, ale vemte si, když to porovnáme, tak počkej, ještě v těch číslech, ještě ovládatelnost taky. To je stejný, 38 akcelerace, 50, 43 rychlost, 45, 25 brzdění, 48. Já bych fakt vybral radši Jaguara, kdybych si mezi těma dvěma měl vybrat, protože si vemte, že ten Mercedes má tu akceleraci 8,20 a tadyhle má akceleraci 7,10. Přece jenom to je velký rozdíl, jako ta jedna vteřina, víc než jedna vteřina 10 setin, tak to je strašně, 10 desetin teda, tak to je strašná. Co to meru 10 desetin, 10 setin. No a to je, proto jsem řekl dobře vlastně. A taky tady je strašně velký rozdíl v té akceleraci, ale těch 8 km za hodinu to až taky rozdíl není. No, ještě se podíváme jinam a uvidíme, co kde budou mít. Co kde jinde ještě? Request? Co pak za request zase? Jo, klidně. Tak, podíváme se na další obchůdek, který tady určitě máme ještě někde, třeba tadyhle. Si to aspoň prozkoumáme. Máme to prozkoumaný tady? Jo. Ale podíváme se Ferrari. No, tyjo. Nebo je nejenom Ferrari. Je to celkově italský auto. No, tak to jsem zvědavý teda. A je. Už to začíná. No, jasně, DLCčko, jasně. No, jasně, zase DLCčko, že jo. Tohle není DLCčko, tohle. Jo, to je Lancia, naše C4. Pak takže jenom dvě Ferrari. Pouze dvě. 39 200, no, cena nás stejně nezajímá. Tak na to se dají dávat polepy, ale ne barva ani tuning a tohle. To je to samý. Pak to ovladatelnost 2, ovladatelnost 2. Proč to nedáme compare normálně? Já to nikdy nedávám. My jsme nemuseli chodit sem tam. Tak teď to můžeme porovnat konečně. Takže. Ovladatelnost stejná, rychlost má vyšší tamto. Akcelerace je o hodně lepší, cílu o dost vyšší. Brzdění sice horší, ale rychlost vyšší a akcelerace vyšší. No, tyjo, tohle se mi ani až tak, abych pravdu řekl, až tak moc nelíbí. No, ale mám dojem, že se inspirovalo tímhletím autem nějaký auto v GTA Vice City, možná, no to jedno. Nahoře asi nic nebude. No, já se tam jen tak podívám, jestli to... Aha, tady je to zavřený, tak nic. Tak, to nevyšlo. Ale tohle nevypadá úplně špatně. Tak, nejlepší je to druhé, věřme. No, dobře, tak se podíváme, zeptáme se o který druhý. Které druhé... Toto? Jo. No, tak to si taky myslím, hele, to jsem stejného názoru.
dost o něm uvažuju. Je, zdá se, že je o hodně lepší než tamto. Vím, udělal jsem to. Pokud jste si to nečetli, tak psal, stačí, když dáš compare a najdeš na to druhé. A uvidíš, jo, dobrý, ok. Ještě se pojáme, ale jinám. Já to tady napíšu, tadyhle tomu, ať ví. Prý mám počkat, no počkat, ale počkat. Já se ještě podívám jinám. Přesně tak, jestli tady náhodou není. Nebudeme jezdit jen tak s velkem, no to nevím. To nevím, ne, že bych nevěděl, já vím všechno. To možná potom uvidíme, hele, uvidíme, každopádně. Request, další, kolik request? Jasně, tak, dobře. Já se pojám ještě každopádně, ale na tamto další, tadyhle. No, tak je to správně? Jo, já jsem zrovna na tom místě, kde to je, jsem to neprojel, že jo? To nevadí, tak to tam projedem teďkon, to není problém. Jedem. Jo, tady možná bude to, tyjo, já doufám, že si pamatuju ty parametry tamtoho Ferrari. World Classic, no tyjo, tady na to jsem zvědavý. Jo, tady jsou libový, tyjo, on tohle to zrovna ne, teda jako. Proč to nedali American Classic, když to je všechno americký a oni to dali jako World Classic, to moc nechápu teda, to dobře, no. Já vám to nebudu mít, ale uvažuji o tom, mně se fakt líbí totiž tohle. 220, no ovladatelnost je vyšší. Teda ovladatelnost je horší, takhle, jakože vyšší jako obtížnost, tak jsem to myslel, samozřejmě přesně. Brzdění 6. What? TC4? Ne, C3? To je C3? No vlastně C3 hledáme, takže nevím, co řeším. Jo, dobrý. Není něco tamhle zatím schovaného? Asi ne to. Asi ne, jsou to lečky jenom. Nějaký dokumenty, tady asi nic nenajdem zajímavého. Mám dojem, že jdem. Nějaký omalovánky nebo co? Jo, to mají představení tadyhle ty dvě auta. O, tak to počkej, tady ty světla má jiný, ne? Takhle má ty světla tadyhle. Tak se podíváme, jestli má tak stejně ty světla tady. To nemá stejně určitě. O co? Vsadím 500 tisíc euro. Přesně tak, vyhrál jsem, takže mi dlužíte 500 tisíc euro. ne, já budu hodnej, ale... 220. Vidím. Slabé jak něco. A navíc ta akcelerace není nic moc taky. Je sice pěkná, ale to je tak všechno. Ona taky je z roku 1957, to jsem taky tady to všechno vím prostě přesně tak, 1957, to vůbec jsem si tady nikde nepřečetl, vůbec to nevidíte tamhle v tom názvu toho auta, ne, to vím přesně. Možná. Uvidíme. Chci jet ještě závod. Závod. Tak. Na C3. Okej, já si beru to Ferrari, hele. Já mi to zatím přijde nejlepší. Dočetl jsem tam to zapsal, no nevadí. Já myslím, že se zhruba vím, co tam psal, abych se k němu potom portnul. No, tak uvidíme, ještě uvidíme. Tak. Okej, máme tu 3, tohle to jsme se dívali všechno, já myslím, že je to jasný úplně. Berem prostě Ferrárko. Počkej, tam bylo něco na C2. Jo, to jsou ty DLCčkový auto. No na C2 Ferrari 250 GTO. Ty kros. Prapěkně, ale to je na C2. To na C1? To je prostě jedno auto na té jedné úrovni. Tady na C1 snad nic jiného není. Tě. No to je fajn. Každopádně tohle jsme nechtěli. My jsme chtěli tohle asi. No, to není špatný úplně. To je to, s čím jsme myslím teďko nejezdili. Víte co, já si to ještě projedu radši.
test drive, aby jsme si nekoupili nějaký totální krám. To jsme, ne, s tím jsme nejezdili vůbec. Wow, co děláš? Cože, kecáš, to je normální SUVčka, je to vyšší snad jednou tolik než, než naše Ferrari. Tak jo, proč ne, že jo? Tak, jako Hawaii, víte co to je v podstatě, nebo ne v podstatě, ale je to Amerika, no, tak americké auta jsou trošku větší, no, než ty naše evropský, no. No jo. No ale není to špatný. A docela se to dobře ovládá, docela slušně. Ono se snad ani neprotáčelo dokonce, tyjo. Já to zkusím pak ještě jednou zastavit a znova se rozjet. Jejda, já jsem ho dokonce nesrazil. No, za tohle auto se mi začíná líbit. Docela se fakt dobře ovládá. Ani nejde moc do směku. A to jedeš dokonce. No, takže to se musí nechat tohle. Tak tohle auto se mi začíná docela fakt líbit. Jo, dobře, tak trošičku jsem to nedal, ale udržel jsem to částečně na silnici, to je důležité. A nevymalátil jsem se úplně. Poldové, od kdy jsou poldové, když si člověk zkouší to auto. Já myslím, že tam nebyli dřív. Nevím, nebo možná i člověk nemůže vyprovokovat jenom. Já jsem chtěl vyzkoušet zrovna. Tak, zpátečka, no dobře, jednou jsme to nabořili, ale jenom jednou. Tak, schválně. Teď úplně dupnu na plyn, k podlaze. Vidíte to? Absolutně žádný protáčení. Takže tohle auto prostě beru, to je luxus. A to teď, co jsem udělal, tak to je jenom kvůli tomu, že jsem vzal za ručku, jo? Abyste si nemysleli, že to najednou jde jen tak do smyku. To jsem dal za ručku, tak. Jen tak, jako jsem si řekl, co to asi udělá. Abych věděl účinnost a teď, co dělám, to je taky beru za ručku. Jo, jasně, to je úplně nejlepší nápad, korigovat rychlost ruční brzdou, no to je úplně nejlepší nápad. Třeba máte tam stovku omezenou, tak prostě vždycky, až jedete nějak přes 90, tak prostě máčknete ručku. Aha, a možná bych se mohl taky dělat před sebe, no to je jedno. Dal bych sice escape, ale není to potřeba, protože už nám se to tam hodí samo. Přesně tak. OK. OK, ale OK, já bych si to vzal asi. Ale tady jsou další lidi. Já se tady v těch lidech ztrácím už totálně. Už totálně. A jo, dobře. Čauky. Já jsem žlutej na jednom toku. Jamul? Jaký Jamul? Jamil? What? Jo, tak jako on, aha. OK, těší mě. Ne, to jsem nechtěl. Co je? Invite you to join and teď ne, když jsem vedle tebe. Počkej. Jo, tak jako on, aha. Těší mě. Počkej, odjeď povrát do Pax. To ještě nevím. Dnes tu nebudu moc dlouho. Tak. Já jsem jenom se chtěl podívat, jak je dlouhý tenhle díl, protože abych pravdu řekl, tak jsem to trošku nevychytal zase. Jo, no tak to jsme toho zatím v tomhle díle moc neudělali teda. No hele, pojedeme už tenhle závod, takže bych to koupil rovnou. Koupíme to, hele, nebojte se. Tady si moc toho navolit nemůžem, ale barvu aspoň můžem. A ta barva se snad nedá ani přelakovat, že jo, já bych vzal červenou, prostě já beru vždycky na Ferrari červenou, protože mě to přijde taky nejlepší na to Ferrari, prostě to je typická barva na Ferrari. A brát tam jinou, mě se mi fakt nechce. Sice ta oranžová taky není špatná, ale berem tu červenou. Tak, teď asi dáme světlej vnitřek. Asi jo. Keca, že musíme ještě koupit barák. To je super. OK, ano, exit shop. A jdeme si koupit baráček nějaký. Jsem nečekal, že už nemáme místo, no dobře no. Kde pak máme, tadyhle. Realitní kancelář. Tak se tam podíváme. Tak. Koupíme. Co pak tadyhle nabízíte? Dvě místy, my máme vlastně peněz, jak želez. No to hodně řekne, co ty. To je taky levný barák, to je tak levný, to je v pohodě. Že jsme se trošičku rozšoupli a koupili si trošičku něco lepšího. Tohle máme, ne? Nebo ne? Kde vidíme, jestli tady... Jo, je to tady zaškrtnutý. Tam teďkom přes tu invitation nevidím, ale myslím, že tam je to zaškrtnutý. Jo, bylo to zaškrtnutý. Tohle má 6, tam to naše taky 6. A to už máme plný? No tak asi jo. Ty krásu, tohle je luxusní. Wow. Ty baráky jsou tady úplně mega. Co, že tady u ty řeky?
tohle je jako nejdražší. Že bych to bral. No, možná bych mohl, hele. Ale je tady byla nějaká jachta, myslím, že. Počkej, já se podívám ještě. Protože tu jachtu chci úplně nejvíc, že jo? Ale já nevím, jestli na ní už máme, nebo ne. Tak se podíváme, co třeba tady. Bych to vzal tadyhle. Jenom 4 baráky na prodej. Tak se tam podíváme. Proč GPS target? Vlastně se můžeme podívat tadyhle na to. To není ono, tyjo. Já věděl, že tady, nebo počkat. Já vím, že tady někde je. Hej, tady je to kasino. Počkej, tak se podíváme ještě tady někde. Real estate. 20 baráků. Tak schválně. Jestli tady náhodou není ta jachta, to by měla být už na konci. Nebo si můžeme koupit prostě něco z těch jiných baráků. Tady jsou taky docela dobrý baráky, tyjo. Úplně takový vily. Jaký mezi tím rozdíl? Tady je výhled na moře a tady je výhled. Tady je výhled na moře a tady na město. No tak to je luxusní, tyjo. Honolulu Loft. Ten výhled na město je luxusní. I ten na moře, že jo, ale... Jo, ale to je až 7 milionů, aha. Jako, teda, až tak bohatý zase nejsme. Víte co? Aha. Dobře, tak to, aby jsme si dali remove target a dáme si ho sem. Přesně tak. A teď se portneme sem. A pojedeme rovnou tam. To víte, my bychom tam netrefili, to je strašně složitý, no. Tak jsme si tam dali waypoint. Já si to zkrátím. Wow, jsem trošku nečekal. Ne, ať máme vidět tou silnici zrovna, když už jede. Navíc naší Bugatti Veyron, proč to říkám ženským rodě, no to jedno. Tak. Tady to naspeedujeme a jsme skoro tam, pomalu, možná, časem. Ovo, to je v pohodě. Tak. To jsem nechtěl, já jsem nechtěl schrámnout peníze, teda než by mě nevadilo schrámnout peníze, ale... Já jsem chtěl spíš potvrdit tadyhle tohleto, ale tak dobře, no. A... Potvrzení. No, tak jsem to chtěl udělat těsně než do sejmu a ono ne, to prej nejde asi. Jasně, tak. Information, tak mi řekni nějaké informace, hele, jaký tady máš. Tohle máme, to je úžasný barák, no. Tohle jako není špatný, ale to je pro nás moc levný. 4 parkovní místa, 4 parkovní místa, 4. No, jako není to špatný, ale já jsem tam viděl jeden, který se mi fakt líbil. 4, 6, tohle není špatný. Neviděl jsem to už někde, to je stejný jako máme už, ne? Mě to tak přijde. To je taky stejný, jak máme. To je úplně stejný všechno. Koupíme si nějaký jiný teď pro změnu. By tohle. O. Ale tohle vypadá. No tohle je úplně mega. To mě úplně dostává. Si on taky tam výhled. Já to prostě musím mít tohle. 6 míst. A jenom 600 tisíc. Jenom. Víte, co dáme nejdřív virtual? Ne, koupíme si to rovnou prostě. O ten barák teoreticky bychom nemuseli vůbec řešit, protože nám jde jenom o garáž, ale... Když už brát barák, tak proč ne nějaký, který by se nám líbil? Neřekl, že ona jela s náma v tom Bugatti. Počkej, ona nám se zdolá, to tam hezky ukazuje, no. Super. Úžasná příjezdová cesta. Request zase? Tak jo. OK. Voda tady je dokonce, no dobře. Je, já už vím, co to je tohle. No jo, to si musíte určitě pamatovat. To je, jak máte na začátku takovou tu dolobis. No prostě, jak si člověk vybírá charakter. Tak to je přesně ono. Ale nevím, jestli to je na tomhle místě, ale jakože to je typ toho baráku. Tadyhle ten bazén, víte co? Tady je ta party, že jo. Možná je to zrovna přímo tady. Takže náš sen se stal skutečností. Jak jsme měli na začátku sen. Nemůžeme skočit do vody? Ne, bohužel. Nemůžeme si zaplavat. Taková pěkná voda čistá. Nemůžeme si zaplavat. Ale když se podíváme, já musím jít blíž k tomu kraji. Když se podíváme tady, tyjo. Tak to je ultra luxusní.
To sami vidíte, ty jo, takový výhled, to bych si klidně koupil, takový typový výhled na to moře, na ty baráky tady. A vemte si, že jste ve městě. Vysoko. Takže vám tady nikdo nedělá čurbes a kravál a já nevím co všechno. A přitom to máte blízko všude, že jo. Si člověk jenom sjede výtahem nebo co a je, už je doma, že jo. Teda doma, už je dole. A ve městě, že jo, v centru, pravděpodobně. Takže takhle žít by se mi líbilo, no. Proč ne, že jo? A tady dokonce máme bar. Kvalitky samý, jasný. Kafíčko taky. Tady je výtah a my se podíváme do naší garáže. Ještě. To je taky ta garáž, jak tam to. Je tadyhle parkovalo to Ferrari. Zase request. V tom snu tam parkovalo to Ferrari. Jak, pokud nevíte náhodou, o čem mluvím vůbec teď s tím snem, tak se podívejte na první díl. Test Drive Unlimited 2, tam pak to pochopíte podle toho. Tak. Nebo si to případně zahrajte. Počkej. Mně to přišlo nějaký širokouhlý. Jako kdyby se na to díval GoPro, jak jsem přišel blíž. No to je jedno. Taky obraz tady. Tady voda dokonce. To vypouští kanalizaci tudy, to je dobrý. To je fajn, tak kvalitka, no. Tadyhle máme 6 parkovních míst. Ono by se jich tady z těch aut samozřejmě jako vždycky vešlo mnohem víc. Tady by se jich vešlo, počítám, tak aspoň. Raz. Počkej, jich schválně. Raz, dva. Tři, čtyři. Pět, šest. Sedm, osm, devět, možná i. Deset. Jedenáct. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, no, možná 20, 21, 22, 23. A ještě tadyhle, no prostě by tady mohlo být miliony aut. Co je tohle? Jo, to je jen takto kávo zdůbkané most třeba, že bychom tam přešli. No prostě máme luxusní barák a půjdeme teďko ne do living room, ale domů. Ven prostě. Domů, když jsme doma, no to je fajn, no to jsou super věci to. Tak. Teď se konečně podíváme do toho obchodu a koupíme si snad, konečně, to, co jsme si chtěli koupit, kvůli čemu jsme si kupovali barák. Škoda, že si člověk nemůže koupit prostě jenom garáž, ale jakože nevadí mi mít jako vily, nebo tak, to není problém, ale zase jako mít vily kvůli autům, to mi zase přijde divný. Ale to není to špatný. Tak, tady ta lanči je na těch obrázkách. Je, musím dát kameru dobrou, dolů, jasně. Bye. Ano, my jsme si koupili v moment to druhý, to by nebylo moc dobrý. Tak ano, interiér, tento, a berem to. Jasně, díky. A, máme to. Doufám, že jsme si vybrali dobře. A nevím teda, jestli ještě v tomhle díle po... Jo, já myslím, že asi jo, co? No, ale jo, hele, dáme aspoň ještě jeden závod. Co dělám? Jo, to je troubení, aha. Ještě aspoň jeden závod tadyhle z toho závodu. Jeden závod z toho závodu, to je super. Zahájíme to jakože. 160 tisíc? Aha. Musíme se tam dostat někam blíž. Musíme to tam projezdit, rozjezdit a tak dále. Neříkej, že zase budeme soupeřit s Miami. To mi neříkej. Jestli jo, tak to bude fajn. Tak ji vyhodíme. Snad z cesty. Úplně vidím, jak nás budou všichni zase štvát, tyjo, nejvíc. Ale ono teoreticky, já mám demisi, nemají být tyhle závody jako jednodušší než to Ačko. Jakože to Cčko má být úplně nejjednodušší. A že natáčíš. Ty, kolik lidí tady nepotkám. Ano. Ještě musím pozdravit, protože jsme slušní lidi. No vlastně háčky tu nejdou. Čauky, ano. Proč mám taky zelenou jako barvu? To je divný. Proč počkat? Tady se všichni na zem zná, já jsem tady... Kolik lidí tady zase je? A já jsem zdrhnul. So Miami, do you think this new competition at Hawaii will allow you to get back on track after your disappointing results at Ibiza? In Hawaii, everything will be different. I'll stop playing around and bring out my claws. Oh, sorry, Mikhail. Are you all right, my dear? Cože? Co? Já ji vyhodím z té cesty, to bude lepší pro všechno. Jenom 4 000 za závod, jo, to je...
jsem vzal prostě jeden závod náhodně. Já jsem zvědavý, jaká bude obtížnost toho, ale jakož to lidem, že jsou třeba jenom dvě kola a méně peněz, tak prostě předpokládám, že to bude jednodušší. No, Mercedes, a kdo si koupil Mercedesa tohodle? To je fajn, že to je drahý, ale moc jako, že by to byl výkonný, to ne. Možná to bude jakože takový nějaký jakože super ultra deluxe mega edition. Toho Jaguara bych ještě od Stuart, no Sullivan, jasně, Sullivan, ten si prostě koupí to nejhorší, co může. Počkej, neříkej, že to Ferrari stejný má přesně i tady pan Rian. A Miami má co? To je to stejný, co máme my, nebo to je tamto? Já to teď na tu dálku neumím poznat. Až se přiblížíme, tak to zjistíme. Tyjo, ta Miami jede nějak rychle, to se mi nelíbí. Ale je to dost dobře ovladatelné auto, teda jako. Pravdu řekl. Tak, no já bych ji vytlačil. Mama, cože? Co to malu zase? Má úplně stejné auto jako my. Ve stejné barvě. Copyright. To se poví, to se nesmí tohle. 0081. Já bych ji vytlačil z té cesty normálně. Kam jedeš? Kudy to bereš? Já bych to vzal teda, jakože fajn, že to bereš vnitřkem, ale zase musíš zpomalit tak něco, že jo? No a je to tady, a už se ti to vyčilo. Kam jedeš zase ty? Miami, ty to vedeš špatně. Takhle skončíš velmi špatně. Sice jsem ti tam najel tak, že kdyby si byla trošku víc to, tak bys možná mě i sejmula a vytlačila úplně z cesty, ale to s naštěstí neudělala, takže jsme v pohodě. Já myslím, že tadyhle ty závody nebudou až takový problém, možná. O, jako dobrý, hele, já si myslím, že to bude v pohodě. Takže já to speeduju to. A já asi radši přibrzdím. No, není to úplně špatný nápad před zatáčkou. Jo, došlo nám to velmi brzo. Ale jsme zpátky na silnici, takže dobrý, pohoda. Není se čeho obávat, naprosto ne. Jsme naprosto v pohodě. Naprosto bez obav můžeme jet dál. Tak. Miami nás sice pomalu dohání a já naprosto vůbec nevidím do zrcátka, protože to udělali tak debilně, že to zrcátko nemohli dát tak, abych to viděl tam, že jo? Díky. Fakt super, díky. No to jedno. Jo, tady jsou dvě kola. A teprve teď vyjíždíme do druhého kola, no to je super, jak je to dlouhý, jo. No, jsem čekal, že to bude kratší, ale jako není to špatně, aspoň, že jsou jenom dvě kola. Na úrovni A by byly, nebo úrovni A na v typu závodu asfalt, neboli A. To je divný, jakože Ačko, to je jakože nejlepší, jakože pro nejdražší auto, tak je to Ačko jakože první písmeno v abecedě. Ale zároveň je to A jako asfalt. Bčko jsem právě chtěl přeskočit, to jsem říkat nechtěl, to je jakože druhý písmeno abecedy, k tomu se dostaneme později. Cčko je třetí písmeno abecedy, jakože ty nejpomalejší auta a nejlevnější. A je to C, dalo by se to dát jako klasik. C jako clasic, víte, co jako klasik. Tak, to jako ještě chápu, ale řekněte mi Bčko, to je sice Bčko jako druhý písmeno v abecedy, to je jako jo, to je fajn, ale řekněte mi podle jakého slova to je. Ne! Neumíš couvat! Ono to prostě nebude couvat! Počkej, neříkej, že to nemá zpátečku. Má to zpátečku. No to... Ne! Jak dlouho budeš čekat? Tak já počkám. Dupnu na to. Ještě. Sláva! No, myslím, že teď už to trošku nedáváme. Takže, tohle jsem nechtěl, jak já se pak nedostanu do escape. Retry this race, bohužel jsme to nedali, protože prostě tohle auto není, takže, nevím jak budem couvat, když budem, neříkej, že si někdo vzal tam, ono jako je hezký tamto auto z roku 1957, Chevrolet Corvette, ale, první generace, předpokládám, ale, vemte si, jak je to pomalý a hlavně to blbě brzdí. Budu se půl hodiny před zatáčkou brzdit. Kolik to tam mělo hodnotu toho brzdění? 6 nebo kolik? Vemte si, že normálně ty auto mají třeba 40 něco, že? Request o přátelství, asi předpokládám. Tak jo. Jedeme dál. Miami dojedem samozřejmě, jak jinak. Dobrý, v pohodě, nic se neděje, pohoda, všechno pohoda. Nebudu vůbec brzdit, ale tady jo, někde přece jenom brzdit se vyplatí víc než nebrzdit. Třeba tady, aspoň trochu přibrzdit, ale dobrý, hele, pohodě, dáme jí.
Ono někdy je trošku sporný, jestli je lepší jet vnitřní stranou nebo vnější stranou té zatáčky. Protože si vemte, že u té vnitřní strany sice tam jakože projedete to rychleji, ale zase musíte přibrzdit víc. Takže pak je to dost sporný, tyjo. Jestli je lepší, není lepší radši jet vnější zatáčky, jako vnější stranu. Já teda radši jezdím většinou vnitřní. Možná, že kdybych jel fakt hodně rychle, tak bych jel vnější. Ale jinak jakože vnitřní stranou většinou radši jezdím. No. Ale nevím, co se víc vyplatí. Asi možná nejlepší je středem, ale to nevím, no. Středem asi moc nikdo nejezdí většinou. Já prostě radši jezdím vnitřní stranou ty zatáčky. Tak. A vedeme. A teď hlavně se nevymlátí tady na konci té rovinky. Rovinky, jakože tady nejsou zatáčky doleva doprava moc. No, teď to zajíbá celý doleva, to je super. Ale že by tady nebyly kopce, to zase ne. Tak. My si můžeme otevřít okýnku vlastně. Nemění tohle náhodou kabriolet, nebo aspoň targa. Jak jedu, já jsem chtěl odbočit už o odbočku blíč, tyjo. Naštěstí jsem to neudělal. My můžeme stát na střechu. Tak proč ne, že jo? Venku je hezký. A on má úplně debilní to sklo, to mě na tom šle to úplně tmavý, víte co? Úplně vidíte tmavě venku. Jakože je fajn proti slunku zase, to jako jo, nesvítí vám tolik slunko do ksichtu. Ale zase na druhou stranu mě to štve, že člověk nevidí tolik světla. Když to porovnáte to za tím sklem, ten venek, s tím, co je normálně, jako tam, kde je normální střecha, ale teď je sundaná, takže tam není. Nečekaně. To jste si asi všimli, co? Tak teď se tady nevymlátit, to by nebylo úplně nejlepší, takže tady dáme pozor, trošku přibrzdím víc a jedu. Přibrzdím a jedu. Teď to budu zase vnitřní stranu a stejně přejíždím do vnější, protože tady jsem už nechtěl brzdit. Test Venturi tady nebude nějak jakože vyzařovat. Spíš Miami tady bude strašně jako, že ten největší boss, že jo, jak to úplně nejvíc umí, jak si strašně myslí, že vyhraje. A já chci úplně vidět, jak ji porazíme a jak ona úplně se z toho zblázní. Třeba vyhrajeme to její Ferrari. Zase my máme to stejný Ferrari, ale to nevadí, tak dvě Ferrari se hodějí. Vente si, jak úplně, ona by se úplně zbláznila, no Miami. Už vím úplně, jak by ji odvezli, tyjo. Úplně do toho blázince. Fakt úplně to vidím. Úplně živě. Tak. Já si teď ani nepamatuju, jestli jsem vůbec dohrál, jakože já jsem samozřejmě už Test Drive Unlimited 2 hrál několikrát, ale nevím, jestli jsem dohrál i ty závody třídy C3, to teď nevím úplně. A1 jsem určitě dohrál, nebo jako celkově Asfalt jsem určitě dohrál. Ale jestli jsem dohrál Cčko, to už nevím. C4 samozřejmě určitě, ale C3 to vůbec už nevím. Nevím, jestli by vůbec bylo možné dohrát C, dohrát třeba k celkovou Ačko a nedohrát C4. Protože jak by si člověk viděl ty peníze, leda online přes nějaký multiplayer závody maximálně, no. Jo, dáváme to, já myslím, že ji můžeme hezky v klídku porazit, aspoň v tomhle závodě. V těch dalších závodech, no, uvidíme, jak to bude, no, snad se to nějak zvládne. Tak, fajn. First. To je fajn. OK. Máš hezký stíny přes obličej, to je super. Next. Ano, přesně tak. Každopádně, ale já se s váma už pro tento let's play rozloučím. Takže pokud se vám tohle video líbilo, nechte video lajkem. Pokud chcete být informovaný o dalších videích z kanálu Gamekeeper.cz, tak dejte odběr nebo subscribe. Já se na vás budu těšit v dalším díle. Určitě dojedeme, už tady ani moc těch závodů není, takže já si myslím, že v příštím díle dojedeme tady C3, Championship, a možná se dáme už na Championship High. Tady to nebude ani nějak moc obtížný, si myslím. A pak už bychom šli zase na Bčko, jako na B3. Až dokončíme i C3, i B3, tak bychom se dali na celkový Championshipy. Ty se nám odemknou, nevím kdy. A nevím ani, no, to se uvidí potom. OK, já se s váma rozloučím a čau.